Policie České republiky pokračuje v preventivně bezpečnostních akcích. Tentokrát se zaměřila na bezpečnostní pásy a jejich používání. Dnešní bezpečnostní akce s názvem Bezpečné poutání se týká vlastně prevence ohledně bezpečného poutání pásy po případě dětí do autosedaček, kdy v blízkosti silnice R46 u tady Vyškovského letiště my zastavujeme vozidla. Tato akce je zaměřena především na nákladní vozidla, kdy se snažíme řidičům vštípit zásady bezpečného poutání. Pokud řidič není připoután, tak je potrestán blokovou pokutou až do výše 2000 korun. Hodnota blokové pokuty závisí na osobě přestupce, na tom, čeho se vlastně dopustí, i na dalších okolnostech. A je mu nabídnuta možnost tady toho trenažeru, který tady má BESIP, kdy vlastně při 30-kilometrové rychlosti je simulován náraz, nebo simulovaná 30-kilometrová rychlost a náraz, když je osoba připoutaná. Všichni řidiči, kteří tady na tom trenažéru byli, tak byli velice překvapení razancí toho nárazu. My bohužel nemůžeme tento přestupek vyřešit pouze domluvou, to můžeme v případě spolujezdce, protože tento přestupek je bodovaný, takže pochopitelně snažíme se tu hranici snížit, pokud ten řidič si to vyzkouší na tom trenažéru. Nechtěl bych to zažít nepřipoutaný a ve vyšší rychlosti a naostro. Vy jste říkal, že už jste to vlastně zažil právě, tak kdy a jak? Břížská mladická nerozvážnost, zatáčka, skončil jsem mimo silnici. Poslední otázka, poutáte se často? Poutám se vždycky. Už jsme tu měli 6 hříšníků, kteří si vyzkoušeli simulaci tady toho nárazu. 2 byli spolujezdci z autobusu, takže přestupek jsme vyřešili domluvou.